To je nuda. No, chtěla bych něco podniknout. Děda mi říkal, že dorazí večer, takže je dobře, že jste tady. Já jsem ráda, že nemusíme být v tom šíleném velkém městě. Čího se hra? A my chceme jít k moru. Jo, pojďme k moři! Pojďme k moři, prosím, pojďme, prosím, prosím. Hele, ani se moc nestane, pan. Hele, mi to je asi jedno. Hele, podívejte, co jsem našla. Hele, knížka. A pěkně stará. A to nám chceš něčí teď rozprávky, alebo čo? A kde jsi ji vůbec našla? Nahoře, na půdě. Co jsi tam dělala? Já jsem nechtěla být u bazénu a nudila jsem se, tak jsem procházela barák a narazila jsem na půdu. A v nějaký starý bedně jsem našla tenhle deník, tak jsem ho vzala. Co se dělá hrabat ve věcech dědovi? Promiň. No mě se neomlouvej, omlouv se spíš dědovi. Tyjo, ale to si přiběž. To zní jako fajn dobrodružstvo. Tak pojďme. Já na celý chvíř řád nějakému řezníku, ale příběh je to fajn. Tu se píše. Ostrov kamenitý a malý, pod závojem mlhy skrývá mnoho tajemstiev. Výprava zložitá vás čaká, ale cieľ, tajomný talizman, silnú moc ukrýva. Pokiaľ veríte a v srdci silu lásky máte, talisman otvorí sa a prianie splní vám, ale pokiaľ sa chtíčem a chamtivostou sa na ostrov vrhnete, uvalí kliatbu kapitána Lorence, ktorý o tom svoje vie. To je hustý. A neskúsime ten ostrov nájsť, tu je aj mapa. Jako nevím, no je to nějaký starý kapitánský deník. Ale no tak, Eriku. Mně to přijde mega hustý. Hej, vy blázně, nechcete se na to jako vykašlat. Na deníku je to kousek od nás a dal se tam poplout lodí. Přesně, ale dala bych si pozor na to prokletí. Ale, Loren, nebudou tam žralci? Ale prosím tě, ségra, proč jsem vymýšlela? A, jak jsi dala? Pojď. Pokiaľ ten talizman získame, budem si prijať strašně veľa peňazí. Jestli to není báchorka, a je to fakt skutečný, tak by som se včal svoji vlastní jachtu. No, mně je to asi jedna. Důležitý je, že to bude super dobrodružství. Já bych si přála hodně věcí. Tady píšou, že výletní loď mají přesný plán výletu. Ale kdybychom se s nima domluvili, takže by nás odvezli. Lori, můžu sedět s tebou? Já se na moře trochu bojím. Já tě mám také ráda. A tam je ta výletná loď? A jo. A jo. A jo. Tak pomeň. Vítejte na naší lodi. Thank you.
to jsou divná mračna. Ale fakt, že jo? Asi je na moři bouře, ale nebojte se, nám se to vyhne. Co se stalo? Kde to jsme? Ta bouře, docela nás vzít nějak s sebou. Kde je loď? A co se to sakra stalo? Katrin? Pane bože, ona je smrtvá. Bože? Katrin. Katrin! Co se stalo? A není to ten ostrov, co jsme hledali? Že asi jo. Tam. A kde je Tamarka? Tami? Tamarka? Lene, počkej! Můžete mi ho najít. Neboj, ona se určitě najde. Moře nás všechny vyplavilo. Proč by ne jí? Poslouchejte, v deníku se píše. S našou výpravou jsme na ostrov nepřišli loďou, vlastně ztroskotali jsme. Po tužbe po talismane sme všetci chceli okúsiť jeho moc a burka sa z čistého neba sniesla a loď vo vlnách zbudzujúcich sa nedala riadiť. Jakmile prebudili sme sa z mrakot, kapitán k nalezeniu nebol. Mysleli sme si, že ho more ako dan za dobrú som zjalo, ale opak sa stal pravdou. Behom niekoľkých dňov o hľadaní talismanu sme prišli od dôstojníka, kormidelníka a kuchára, ktorý ostrov zjal a kliatba mocného Lorence odnesla ich dušu. Nikdy viac sme ich nevideli. Mysleli sme si, že to je len náhodou, ale ľudia, túžbou po sile talismanu, začali strácať svojich najbližších a nakoniec sme zostali len ja a môj Alex. On najviac túžbou pomoci talismanu nakoniec objavil ho, ale stalo sa z neho len telo bez duše. A ja som si uvedomila, akú silnú moc talisman má. A jsem se rozhodla usednout a sepsat tento deník. A po jeho sepsání se za Alexem vydal. Láska je silnější než moc talismanu. Tohle tam předtím nebylo. Bylo, jen si to nikdo nečetl ten celý deník. Kde je ta Marka? Kde je moja sestrička? Pomožte mi ju nájsť. Třeba když najdeme talisman, můžeme se přát vrátit v čase. Jsi pako? Jsi neslyšela, co teďka četla Katrin? Pokud ti pověst pravá, tím pádem mi moje přání. Pojďte mi pomoct hledat talisman. Hlavně v půli nebe, ona se určitě najde. Ale proč je ta Marka? Proč je právě ona? Zkuste se kouknout po ostrově a zkuste ji najít. Thank you.
našla Tamarku? Ne, talisman! Viktore, je to nějaká blbost, kterou někdo ztratil v moři. Však to nějaká trepka. Ne, je to talisman! Přestaňte, jediný, kdo tady o něco přišel, je Lori. Prajem si, aby sa mi moja sestrička vrátila. Už nikdy na ňu nebudem zlá, nikdy na ňu nebudem kričať a budem na ňu dávať pozor. Tamarka? Tamarka? Ja som tak ráda, že ťa vidím. Mám ťa ráda. Hele, podívejte, co jsem našla. Co to je? Hej, lidi, je pěkné počasí. Pojďme si spravit takovou dobrou sobu, pojďme do bazénu, pojďme se něco zahrát. Jo, do bazénu. Tak pojď. Ne.